pokud je o postoj sociální demokracie, my se domníváme, že by skutečně prospělo, pokud by se i z těchto neplnohodnotných pracovních úvazků odvádělo pojistné. Vedlo by to k tomu, že by nebyla snaha obcházet tímto prostřednictvím standardní pracovní poměry, čili podle mého názoru je to úvaha, která míří správným směrem.